Dobrý večer, milé dámy, pánové, děti. Já dnes přicházím za vámi s naléhavým sdělením. Ale nebojte se, nebudu vás strašit jako moje kolegyně s environmentální depresí. Budu vás strašit trošičku jinak. Představte si, že tady máme, nebojím se říct, další epidemii. Možná dokonce pandemii. Ale tentokrát se to netýká virových onemocnění ani nových mutací. Takové strašení já přenechám jiným. Tentokrát bych vás ráda varovala před tím, že nám celosvětově velmi prudce a velmi strmě od roku 2000 stoupá prevalence neboli výskyt neurovývojových onemocnění, a to zejména v dětské populaci. A na úplné špičce favoritem jsou PAS. PAS je zkrátka pro poruchy autistického spektra. My pod tímto názvem budeme označovat diagnózy, které dřív stály samostatně. Možná některé z nich znáte. Atypický autismus, dětský autismus nebo třeba Aspergerův syndrom. Ale teď zpátky k tomu strašení. Představte si, že že data z roku 2023 jsou velmi alarmující. A ve Spojených státech je momentálně jedno z 56 osmiletých dětí detekováno s poruchou autistického spektra. V Asii jsou ta data ještě o maličko strašidelnější. Celosvětově se nám to týká asi 1% světové populace. A to už je pořádná skupina osob. Možná ještě ale o malinko víc, než tato strašidelná čísla nás straší to, že my vlastně nevíme, co poruchy autistického spektra způsobuje. Nevíme, jaká je příčina jejich vzniku, co je evokuje, co je vyvolává a proč se nám tady takhle s nimi jakoby roztrhl pytel. Už jsme se naštěstí posunuli od toho, že poruchy autistického spektra způsobují chladné matky, které se ke svým dětem chovají nevhodně, odtažitě a chladně, zejména v tom nejranějším věku. Dřív jsme to dávali za vinu hlavně maminkám chlapečků, protože těch se tato porucha týká asi 4x častěji než holčiček. Pak jsme nějakou dobu bádali a snažili jsme se najít nějaký spolehlivý biomarker nebo gen, který by tuto poruchu způsoboval. Ovšem bohužel marně. A snad proto v posledních letech stále více a více diskutují odborníci, vědci a lékaři o tom, že to bude pravděpodobně nějaká kombinace těch genetických faktorů a těch environmentálních faktorů vnějšího prostředí. A protože nevíme, co tuto poruchu způsobuje, tak bohužel také nevíme, jak ji máme léčit. Jednu věc ale víme naprosto přesně, že až v 80% se s touto poruchou pojí i různé motorické obtíže, deficity, pohybové problémy. A to nejenom při vývoji, ale i v tom současném stavu třeba školních dětí. Jsou to různé problémy s rovnováhou, bilaterální koordinací a třeba se svalovým tonusem. My někdy o těch dětech neprávem říkáme, že to jsou dřeva nešikovné na pohyb, že to jsou antitalenti pohyboví, nemotorové, nešikové, možná lokálně i, že jsou gramlaví. A já bych teda navázala na naše výzkumy, které jsme v posledních 6 letech na Fakultě sportovních studií dělali. Představte si, že nám rukama prošlo více než 530 dětí a dospívajících s poruchou autistického spektra. My jsme o nich testovali motoriku a já bych si teda s dovolením pro jistotu otestovala i teď vás tady v sále. Takže pojďme, půjdeme na to, pojďte se mnou. Bude to velmi jednoduchý koordinační test pouze rukou. Začneme tak, že jedna ruka udělá zajíčka. Pojďte všichni, nebojte se, zajíčka. 2 prsty, 3 dole, výborně, tady to nemáme úplně dokonalé, ale takhle krásně. A druhá ruka udělá myslivce. Takovou pistolku a ta bude mířit na toho zajíčka. Pojďte si to pěkně zvednout do úrovně očí, ať ty svoje ruce vidíte. Paráda, jde vám to skvěle, teď to vyměníme. Pojďte. Paráda. Teď vyklepte ruce, ať jste na ten test odpočatí, čerství. A jdeme na to. Jedna ruka zajíček, druhá ruka myslivec a 20 vteřin to budeme střídat. Takže pojďte, 3, 2, 1, teď. Střídáme. Pistolka, ouška. Pistolka, ouška. Pojďte, pojďte, já vás sleduju, pojďte. Jsme v polovině, vydržte, pojďte, to je ono. A pěkně tempíčko, tempíčko, to je ono. Pojďte, nebojte se toho. Ještě 5 vteřin, vydržte, pojďte, pojďte, je to test. Výborně, paráda, zatleskejte si, byli jste skvělí. Pro
Prosím vás, je velice důležité, abyste si zapamatovali, jak jste tímto testem prošli či neprošli. Takže zapamatujte si, jak se vám to dařilo nebo nedařilo. A já vám teď, protože jste byli skvělí a moc šikovní, prozradím jedno tajemství. Představte si, že i taková hloupost, jako je takové jednoduché cvičení rukou koordinační, má významný potenciál ovlivnit vaši neuroplasticitu mozku. Představte si, že pravidelným prováděním takové banální pohybové aktivity dokážete ovlivňovat strukturu vašeho mozku, dokážete tvořit nové synaptické zápoje a zkvalitňovat ty stávající. Pravidelná pohybová aktivita totiž dokáže kromě vaší fyzičky zlepšovat taky vaše kognitivní a řečové schopnosti. Dokonce je pohyb a pohybová aktivita tak mocná, že u dětí s poruchou autistického spektra dokáže ovlivnit právě i jádrové příznaky PAS, mezi které patří narušená komunikace, problémy v sociální interakci a různé deficity, abnormality a repetitivnosti třeba v oblasti zájmu, chování nebo pohybových a dalších aktivit. A protože teď už víte všechno důležité, tak mým naprosto nejzásadnějším a nejdůležitějším poselstvím, které bych vám tady dnes chtěla předat, je, že i malým pohybem se dají dokázat ty velké věci. A proto, milí a drazí, suit up!